Teď se mi tam pleteš v záběru. Musí vidět, že ho někdo zachraňuje, ne? No, jsi nahoře. Výborně. Jsi nahoře, jo? Ty jsi ale šikovnej kluk, viď? Pomalu, chyť se rukama. Drž se. Drž se. Hezky se drž. Drž se, pevně se drž. Ne, ne, pomož mu vylízt nahoru a sklouznete se. Drž se. Pojď nahoru. Pojď nahoru, Naschledanou. Drž se. Nech nám tu balonek. Jo, děkuju. Tak šup, pojď nahoru, pojď. No, tady Lezem. pojď, budeme klouzat. Pojď tady nahoru. Slávy. Pojď tady nahoru, pojď, honem. Drž se. Drž se ručičkama, musí se držet. Tak je šikovnej kluk, hezky se drž. Šikovnej, šikovnej. Ty jsi šikulka. Tak pojď. A drž se. No, vstávej, vstávej. No, kdyby se zdržel těma rukama. Držet se musíš. No.